Paní Eliška Balcerová, dobrý den. Dobrý den. Paní Balcerová, vy jste kromě jiného spokojenou babičkou 4 vnoučat, tak by mě docela zajímalo, jestli se vám, vzhledem k tomu, že bydlíte v jednom domě, už začínají vloupávat do skříní a vytahovat nějaké kostýmy, které by byly příhodné pro nějaké to originální domácí divadelní představení. No tak já mám 4 vnuky, vnučky 2, vnuky 2, ti jsou starší, tak s těmi určitě, ti určitě do skříně nelezou, ti mají jiné zájmy, ty jsou spíš technicky nadaní, takže s těma tak na kole nebo na procházky takový poučný chodím s nimi po Praze a ta děvčátka jsou ještě malá, 2 a 3 roky, takže já myslím, že přijde na to, ale občas už si vezme třeba můj nějakou čepici nebo klobouček a říká, babičko, to mi sluší a už se trošku parádí. Už se tam ty malé dámy rýsují. Ano, už tam se ty geny už se tam začínají objevovat. Občas některá tak mrkne nebo se tak podívá a říká, a tato zdědila babi po tobě. Jak se díváte na profesní kontinuitu v rodině? Někteří říkají, nedej bože, aby to ta moje holka nebo ten můj syn dělali, jiní zase s hrdostí pohlížejí na to, když děti jdou v jejich stopách. U vás to vyšlo tak půl na půl, takže jste ráda, že třeba dcera Adéla přičichla k divadlu, že se mu profesionálně věnuje, byť v jiné pozici než vy? No, víte, tomu nezabráníte. Jsou profese, které se dědí, protože vlastně ty děti v tom vyrůstají, třeba lékařství, prostě vyrůstají mezi lékařskýma knihama, v knihovně pořád takové knihy vidí, anatomie a všechno možné, takže je to přirozené. A třeba v té naší profesi, v tom hereckém životě, je to tím, že my herečky často ty děti bereme do divadla. A já, když jsem tam přivedla jednoho mého syna, ještě na Vinohrady, tak on se přišel do rekvizitárny a říkal, maminka, tady to krásně voní. Víte, těma barvama, kterýma se malovaly ty hřiště kulisy, nebo těma lepidlama, nebo já nevím, čemu tam vonělo, ale divadlo mu zavonělo. Nebo líčidlama, maskérně. Tak jsem říkal, tak pozor, tak tě budu držet dál. A dcera tam už taky se mnou chodívala do divadla. Takže to zavonělo natolik, že u něj zůstala sice na druhé straně opony, nebo řekla bych prostě v hledišti, protože vystudovala dramaturgii. A jsem docela ráda, protože mi v mnoha věcích pomáhá. Ona je výborná češtinářka, tak třeba když něco píšu nebo nějaký rozhovor, tak ona mi to vždycky zkoukne jako redaktorka. Včera jsme si připomněli Den matek. Hýčkali si vás doma v tu neděli, 2. květnovou? No tak musím říct, že mi děti udělali velikou radost. Syn, my jsme byli na venkově s manželem, trošku na sluníčku a v našem domě a syn přijel dokonce s kytkou. Já jsem byla překvapená, co tě to napadlo. On říká, no je jeden matek. Já jsem si to ani neuvědomila. No a potom přišli za hradou ta druhá rodina, dcera s dětmi, který nesli kytičky polní luční kvíti, který natrhali po cestě a donesli mi. Mám krásnou květinu ve váze a od všech dětí, od vnuků, od dětí. Takže vlastně jsem si uvědomila, jak je to krásné mít kolem sebe tady ty mladí lidi, který na vás myslí. Tak jsem honem zavolala taky svoji mamince. 96leté, kterou pozdravujeme, doufám, že nás poslouchá. Možná. Jsme to zmínili, paní Balcerová, a já se na tohle téma velmi těším, protože jsem mohla usednout mezi hosty premiérového představení v divadle Palas na Václavském náměstí, kde se 4. května poprvé publiku představila Elizabeth Anna Marie Hraběnka z Lansdorfu a ze Scheinbergu. Ocitli jsme se tak v roce 1958, kdy ona dáma přes soudní zákaz přijela do rodného městečka na svůj znárodněný zámek, aby tam oslavila 70. narozeniny. Jak silně vás příprava této inscenace pohltila? No víte, já už s tím tématem žiju nějakou dobu, asi 6 let, kdy já jsem poprvé vlastně iniciovala tu myšlenku, to hrát na jevišti. Zavolala jsem tehdy jednomu se synu, pana Hubače, to jsem ještě byla v jiném divadle, a že bych to ráda hrála, protože se mi to téma zdálo velmi případné, velmi příhodné v dnešní době. A nemohla jsem to z jistého důvodu prostě realizovat. No a teď mě to téma nabídli ze studia z divadla Palas a já jsem byla úplně šťastná, že mě to zase jako takovým nějakým kruhem se to ke mně dostalo, tak jsem vlastně šla za tím tématem moc ráda. Protože a letos je to velmi cenná hra právě proto, že letos je rok české šlechty.
A taky je 70 let od vítězného února, kdy šlechtu zbavili majetku noví moci páni a najednou se to v té hře toto obojí stýká. A na diváky to velmi silně působí, protože já si myslím, že je nutné si to uvědomovat, co se tehdy stalo, že jsme si vyhnali šlechtu ducha, inteligenci, vzdělané lidi, lidi velmi pokorné, kteří netoužili po majetku, ale ten majetek spravovali, jak ona říká. A nastoupila prostě taková svazácká komunistická tam jednotka do toho zámku. No a ta hra je moc krásná, napsaná tehdy, to už to bylo původně jako scénář natočeno panem Martinem Holím, myslím v roce 93 nebo tak nějak, takže už je to 25 let. A na tom jevišti já si myslím, že to má velikou sílu, protože na jevišti můžete používat jiné prostředky než ve filmu, takové jako důraznější. A mám dojem, že mám na to vhodný věk, nebo těmi téměř tolik, co hraběnce. A tak teď 25. května vlastně tam oslavím svoje narozeniny. Téměř symbolicky, jako tam přijde oslavit hraběnka Elizabet Anna Marie. Když zmiňujete tu věkovou blízkost vás a hraběnky, tak zatímco vy se v civilním životě pohybujete jako laňka, tak vaše hraběnka na jevišti chodí trošku belhavě, jestli to tak můžu říct. Chcete tím vyjádřit zdrcenost té bytosti, chcete vyjádřit odstup tří generací, během nichž ženy nabyly na daleko větší vitalitě, síle, prostě mládnou, a nebo jste vyšla vstříc režisérovi? To nebyl pokyn režiséra. Tam je to pokyn autora a našla jsem tam důvod, proč tak to musím o hulčičce přijít, protože se jí ptají, co teď děláte, paní hraběnko. A ona řekla, háčkuji záclony pro drutěvu. Mám to od metru. A drutěva je družstvo, bylo družstvo tělesně vadných. Takže nějakou vadu jsme najít museli, aby ji zaměstnalo družstvo drutěva. To máte pravdu. Máte tam spoustu krásných replik, třeba ta o tom salámu. O tom, jak paní hraběnka říká, a teď mě možná opravte, štangle salámu mi nevylepší náladu, kterou mi před 10 lety zkazil vítězný únor. Zhruba tak nějak je to. Je to obráceně. Náladu mi kazí vítězný únor už 10 let. Štangle salámu mi nejlepší. A to říkáte svému komorníkovi Aloisi, kterého stvárňuje David Novotný. Vaše dialogy jsou velmi půvabné. Jak si vychutnáváte toto partnerství s hercem o generaci mladším? No, úžasně. Já jsem byla moc šťastná, když mě zavolali a řekli, že já jsem se ptala, kdo bude hrát tady toho mého bývalého komorníka, nyní prostě zoufalého lajnovače na hřišti a člověka, který se nedal zlomit a proto tak to dopadl. On je vlastně nejčestnější ze všech. Oni všichni dostali nějakou funkci, všichni ostatní. A on dopadl tak, že je někde v kabinách fotbalového hřiště, tam přespává, protože se nedal. Nepřijal funkci, nedal se skorumpovat. No tak jsem se ptala, kdo ho bude hrát. A když řekli, že David Novotný, tak jsem zajásala. Protože to je skvělý herec od Boha komik. A velmi citlivý chlapec. A nám se to spolu moc hezky zkoušelo. A jsou tam chvíle, kdy oba úplně souzníme tak na tom jevišti, že oběma nám tečou třeba slzy. Ale to nezadržíte. Protože tam je tak silná chvíle, že ta citlivost, kterou já mám také, teda on taky, tak najednou na sebe zareagovala. A to, já tomu říkám, chemie mezi herci. A to, když není, tak je to smůla a musíte to dohnat něčím jiným, nějakým vnějším efektem. A toto je teda velký vnitřní efekt, který my si tam můžeme dovolit. Já vím, že otázky na všechna nejsou zrádné, ale máte tam nějakou scénu, nějaký okamžik, který vás absolutně uhranul, kde se cítíte pohnutá, dojatá tím, co stvárňujete, co tam sdělujete publiku? Já jsem tím pohnutá od začátku. Ona to překonává takovou jako ironii, sarkazmem a humorem, který vzdělaný člověk má. Protože ona se nemusí vztekat. Ona tam nepřijela si ten majetek převzít. Ona se tam přijela podívat v den svých narozenin, protože to slíbila.
a sliby se v našem rodě vždycky plněly, jak říká, tak jsem tady. Takže ona tam přijela jenom dohrát na klavír prostě jednu skladbu, kterou nebudu jmenovat, protože to je jedno co, ale ona to začala v tom 48. hrát při oslavě svých 60. a vtrhlo tam komando a vyhnalo ji ze zámku. V tu chvíli musela opustit zámek a ona tam tehdy slíbila, já se za 10 let vrátím a tu skladbu dohraju. O své zatím poslední divadelní roli Hraběnce ze zámku v Čechách nám vypráví herečka Eliška Balcerová. Je něco, co jste do Hraběnky promítla opravdu ze sebe, ze svého života, ze svých životních zkušeností? Máte takové zkušenosti, které se do toho neradostného údělu, v mnohem ovlivněného politickými okolnostmi, mohli promítnout? No, já mám takovou humornou příhodu, kterou mě vyprávěla moje babička, vlastně moje maminka, také, že když jsem se narodila, já jsem se narodila 25. května 1949 a tehdy se děti ještě asi občas rodili doma. Já jsem se narodila doma v Ložnici za velmi bouřlivé noci v neděli a bylo kolem půlnoci, bouře zuřila. Maminka měla otevřené okno kvůli vzduchu, protože bylo docela teplo. Vedle plakala moje sestra, protože se bála, co se s maminkou vedle děje. Najednou uhodil hrom, okno se rozlétlo, vysypalo se sklo a já jsem se narodila. To byl tedy příchod, to bylo antré. To bylo antré. Hodné, velké dvě. Heroiny. No a byl přivolán lékař, aby zapsal prostě do rodného listu váhu dítěte a všechno, co bylo potřeba. Byla tam samozřejmě porodní asistentka a maminka mé maminky. A moje babička běžela do kuchyně za panem doktorem a řekla, pane doktore, prosím vás, já vím, že už je po půlnoci, ale mohl byste vnučce zapsat datum 25. května? A on říká, no, mohl, proč ne? A ona říká, víte, já bych nechtěla, ptal se proč, já bych nechtěla, aby to bylo 26. května, protože to byl první sjezd komunistický po tom puči únorovém a byl to 26. květen. A babička řekla, všude vlály rudé fangle a já jsem si nepřála, aby si celý život s nimi musela slavit své narození. Krásná historka. Škoda, že ji Jiří Hubač nemůže využít v některé ze svých dalších her, ten už píše v Uměleckém nebi. Potkávali jste se často během vašich profesních životů? My jsme se měli jako dvojice manželů velmi rádi s Hubačovými. Já moc mám ráda jeho ženu Ivu, která byla taky na premiéře a moc se jí to líbilo a držela nás za ruce s Davidem, myslím, že byla spokojená a já jsem řekla jí, že ten večer jsem věnovala jí v Hledišti a panu Hubačovi v tom divadelním nebi toho 4. května. A my jsme se s Hubačovým potkávali při společenských událostech, byli jsme na oslavě jeho narozenin, on nás zval, ale nás spojovala jedna věc, která je taková velmi neumělecká. Oni chovali jezevčíky a my jsme taky měli mnoho jezevčíků, pejsků doma a měli jsme takový vzácný vrch, z něhož pocházel taky Hugo pana Brodského a když nám odešel pejsek, což se občas bohužel stalo, tak jsem honem volala panu Hubačovi, pane Hubači, prosím, nevíte z našeho vrhu, jestli někde nejsou malá štěňátka, on mě vždycky navigoval, takže jsme měli dvě potom štěňátka podle typu pana Hubače a zase jsme už si pohladili ránu po odchodu pejska, že jsme měli dalšího takového hubačovského jezevčíka. Společenství chovatelů jezevčíků. Ano, ano, takže v tom jsme si vždycky telefonovali a jak se pejsci mají a tak to bylo moc příjemné. Na této úrovni se setkávat přes ty psí chovatele. Paní Balcerová, určitě, když se vrátíme do divadla, byly role, které vás pohltily více než jiné, které jste musela dlouho rozdýchávat, ať už po vlastním představení, anebo po Derniéře. Předpokládám, že Hraběnka k ním patří. Které další z tohoto okruhu byste vzpomněla? Které osudy byly natolik silné, že vás pohltily? No, ono se to nedá říct jako jednu tu roli, nemůžete vybrat, která se mě třeba špatně opouštěla.
ale já bych tak vzpomněla na Goldu z Šumaře na střeše, to byla taková moje taky srdeční záležitost. Jednak to byl muzikál, jednak to bylo takový krásný partnerství tehdy s tím Tomášem a začátek naší nové éry v divadle, které jsme dali dohromady. Takže to jsem docela byla smutná, když to končilo. Počkejte, a když jsme hovořili o těch divách, co Maria Kalasová? No Maria Kalasová, lekce. No Maria Kalasová, to byl taky zvláštní osud, protože mě potkávají role v takových zajímavých životních situacích. Ta Maria Kalasová mě potkala v okamžiku, kdy mě bylo přesně tolik, kolik jí, 49. Já jsem v 50. opouštěla to skvělé angažmá na Vinohradech a šla jsem do velké nejistoty. A ona v tomto roce už v těchto letech už jí to nespívalo nebo přestala jako nemohla už vystupovat na těch světových scénách a to ona by nedovolila, aby ten hlas nefungoval, takže ona začala učit. A učila mladé teda adepty, ale udělovala jim takové ty mistrovské lekce, ty konečné jako připomínky, neučila tak od prvních krůčků. No a mě tahle role potkala, tak mě pohltila hrozně, protože jsem viděla najednou, co to je něco přestat dělat, něco začít dělat, úplně něco jiného. Nemyslím v profesi, ale jako třeba my jsme začali šéfovat divadlu a taky potom tu profesi dělat, takže ona jim předváděla, jak to dělala, když to dělala aktivně. A ta hra byla nádherná. Divím se, že nikdo po ní nesáhl v republice. My jsme ji tehdy hráli jako první. Je to možná tím, že musíte mít 3 pěvce, zdatné pěvce a mladé. Tehdy jsem je hledala na konzervatoři. Dneska už jsou to slavní pěvci v Národním divadle. A to je asi tím, že musí být divadlo trojsložkové, že tam musí být opera, balet, aby to mohla nějaká diva z činohry hrát, protože tam nemusíte umět zpívat, tam musíte umět učit. Skončili jsme u Marie Kalasové, u její mistrovské lekce a tak jsme se dostali k tématu pedagogiky. Vy jste vedla na Vyšší odborné škole herecké jeden ročník, který od počátku až do maturity. Byla jste náročná nebo dokonce ostrá pedagožka? No, když to pak skončilo, odmaturovali a my jsme se přátelili potom i nadále a občas mě třeba i navštěvovali a povídali jsme si, tak říkali, že jako jsem byla přísná, že holky někdy brečely na záchodě, když něco neuměli, tak se šli vyplakat a že jsem po nich chtěla prostě výkon od začátku, aby věděli, že ta profese není peříčko. Ale já jsem na své žáky velmi pyšná, protože mnozí z nich dosáhli velkých úspěchů. Jenom tak zhruba bych jmenovala Petr Mikeska, který je v Mladé Boleslavi, skvělý herec, dostal Táhlii. Tereska Kostková, která je teda známá spíš jako moderátorka, ale taky výborná herečka. Nebo třeba Dita Hořínková, skvělá zpěvačka, která prostě úžasně zpívá, má svoje koncerty a pracuje taky v hudebním divadle Karlín a tak dále. Mohla bych jmenovat mnohé z nich, ale na to není čas. Potom přišla fidlovačka, takže bylo utrum s pedagogickou prací. Svým způsobem to ale bylo pokračování i této linie, protože vy jste předstupovala před ansámbl vždycky před začátkem zkoušek nového představení. Pobízela jste je k pozornosti, k tomu, ať sledují kolegy starší zkušené, ať poslouchají pana režiséra, ať jsou s energií vždy na místě. Chápala jste to trošičku jako pokračování toho pedagogického vkladu do svého ansámblu? Já to tak chápu pořád. Víte, že prostě my jsme tam tehdy začínali taková střední generace, my, co jsme to tak rozjížděli, to divadlo, ale vzali jsme tam taky kolegy z jiných divadel, kteří třeba tam už přestali hrát, pana Jaroslava Kepku, Petra Haničince, Láďu Trojana, třeba Věru Bublíkovou a lidi, kteří mohli těm mladým, to byla taky pedagožka skvělá, něco předat ještě z té profese. Takže oni tam na jevišti se, víte, divadlo se můžete učit herectví jenom na jevišti, jenom v té praxi. To není možné teoreticky nějak naučit. Takže já třeba teď v té Hraběnce, já se chodím často dívat na Damu, mě to jednak osvěžuje, jednak jsem ráda mezi těmi mladými, byla jsem na jejich představení, takže jsem tam viděla moc šikovného chlapce a jednoho jsem zrovna do té Hraběnky hned přilákala. Takže aby se taky naučil vedle nás už dneska starých to divadlo dělat a on to dělá s velikým nadšením, takže já to dělám pořád. Měla jste vy nějakou svoji divadelní maminku? No, já jsem těch maminek měla hodně. Já jsem vlastně moje první inscenace po
odchodu ze školy, já jsem přišla do Jihočeského divadla a hned v září mi zavolali. Já si pamatuju tehdy na vrátnici ten telefon, myslela jsem, že je to legrace, že pan vrátnic si ze mě dělá legraci. Říkal, volali tě z Národního, já jsem říkala, já vím, dědo. A on říkal, ale máte v budce telefon, to byly tehdy budky. Tak já jsem tam šla, opravdu mě dali nabídku do Národního, já jsem začala zkoušet v Národním divadle hned. A takovou mojí první učitelkou a úplně oslňující kolegyní byla Dana Medřická, s kterou jsem v té inscenaci hrála. Byl to Artur Miller, všichni moji synové. A mými partnery, bráchou byl Vladimír Brabec a mým jako milým byl Luděk Munzar. To je legrační, to dneska říkat, ale tak jsme tam lítali po jevišti jako zdivočeli. A Danuška Medřická pracovala takovým způsobem, že já jsem na ní mohla oči nechat, na jejich rukou a na tom, jak ona jenom třeba pohladila židli. Já jsem, do dneška si to pamatuju, mě přiběhal mraz po zádech, jak to bylo působivý, když ona vyjadřovala jakýkoliv vnitřní pocit, třeba rukama, očima, tělem. Ona každou třeba pohyb brala jako repliku, víte. A tak to byla moje první taková velká učitelka hned po škole. No a pak jsem přišla do Vinohradského divadla, no a tam těch učitelek a hlavně učitelů bylo hrozně moc, protože tam nerozlišujete, jestli to byl muž nebo žena. Prostě tam byla plejáda, nemůžu žádnýho jmenovat, protože bych určitě někoho skvostného vynechala, ale tam jsme stávali často v portálech a dívali se. No, měli by z vás ty vaše divadelní maminky určitě radost, protože jste zářivá bytost v českém divadelním a filmovém světě. O tom filmu si ještě povídat budeme. Musím tady říct jeden rekord, protože to je opravdu ohromující číslo. Můj báječný rozvod, což je představení pro jednu herečku, pro vás, velmi těžká disciplína, má za sebou 750 repríz. Rekord hodný zápisu nebo zviditelnění, vy o tom nikterak nemluvíte, ale řekněte mi všechny ty převleky, přesuny, rekvizit k tomu 60 stran monologu. Jak se to dá zvládnout a jak se to dá zařídit, aby z toho člověk měl pořád radost? Vy evidentně máte, teď jste mi o tom vyprávila před chviličkou. No, to je představení, které bych nazvala darem. To ta autorka, která napsala, ani netušila, ona teda tady byla už třikrát se podívat, ta Geraldina Aron, prostě dala mi dárek do mého hereckého života. A je to představení, které často se mě diváci ptají, jestli z toho mám ještě radost. Já říkám, já to každý den, kdy to hraju, hraju jako poprvé. Protože poprvé je tam toto publikum v tomto složení. Já poprvé v nějaké náladě vkročím na jeviště, protože náladu z celého dne si nesete sebou a někdy vás něco potká a do toho představení to promítnete. Nebo tam sedí diváci, které hned neumím získat a já se snažím jim dostat pod kůži nebo snažím se s nima začít nějakým způsobem hrát a oni se mnou. Ale někdy se stane, že to publikum teď zrovna naposled okamžitě to vezme a víte, to představení dělá jednu věc, musí probudit divákovou fantazii. Já tam ty lidi namaluju tím, co říkám a oni si je pak představují, takže já se jenom podívám tím směrem, kde toho člověka vidím a oni už se smějou. To je tak úžasný. Takže mě tak pomáhají, teď minule, jak jsem to hrála, tak to bylo úplně interaktivní představení, protože oni mi odpovídali, já jsem něco řekla, oni prostě se mnou tak šli, že já jsem řekla něco smutného a jedna paní říká, Ježíš Maria, já jsem říkala, ne, nebojte se, to bude v pořádku. Víte, a tak se mnou prostě jedou to představení, takže my si vzájemně přeléváme energii, takže mě to nejenom neunavuje, ale mě to hrozně baví. Hrozně mě to baví každý tenhle nový a nový zážitek. A ještě občas děláte to, že si sednete po představení zcela neplánovaně na Forbínu a povídáte si s diváky a vznikne tak jakási neformální beseda? To jsem dělávala, protože to představení vzniklo ve Viole. A já jsem si říkala, třeba ti diváci mají nějaké otázky k tomu představení. Ptali se na autorku, ptali se, jak jsem se k tomu textu dostala, ptali se, kdo to překládal a tak dále. A já jsem hrozně ráda odpovídala, mně se zdálo, že je to takový dohraný to představení. No ale teď jsem nikde nebyla v divadle, kde by toto bylo možné. Teď to hraju ve studiu 2. Kde to divadlo je veliké, takže nevím, jestli by tam všichni diváci třeba chtěli zůstat a povídat si tak komorně, ale přenesla jsem to na jedno představení do tehdy komorní fidlovačky. To představení se jmenovalo Tři holky jako květ
A tam jsme někdy, když to mělo třeba 100 reprízu nebo 200 reprízu, tak jsme sedli si s holkama, s Ivou Pazderkou a s Maruškou Doležalovou na schody, tam to divadelko mělo takové schody do hlediště a povídali jsme si s lidmi. A bylo to velice příjemné, to představení tak jako si s nima dožít. Krásnou milou dámou Eliškou Balcerovou, která se ve filmu poprvé objevila v roce 69, tehdy mimo jiné po boku Václava Postráneckého nebo pozor Jaroslava Marvana. K její filmografii patří Zlatí úhoři, komedie Století s tebou mě baví svět, Městem chodí Mikuláš a samozřejmě Alžběta Čeňková, o které si paní Balcerová, pokud dovolíte, povídat nebudeme, jestli vám to nevadí. Už bylo řečeno hodně. Mě totiž spíš zajímá ta filmografie doby nedávné, protože vy jste se coby zapálená a oddaná divadelní manažerka světu filmu svého času docela vzdálila. Mrzelo vás to? Chápala jste to jako svého druhu oběť? Nebo jste vše brala tak, jak přichází? No, víte, když se chcete věnovat divadlu, tak prostě ta sezona je svatá. Tam musíte dát termíny, nedá se nic dělat. Takže já jsem mohla vždycky natočit film jenom v létě. Někdy to nejde, někdy to je v prostředí, kdy musíte točit třeba 4-roční období. Takže spoustu věcí, nejenom ve filmu, ale i v televizi jsem vzdala, protože jsem řekla, prostě nemám čas. A jednou jsem vzdala oběť, ale myslím si, že nebo vzdala jsem jeden scénář, ještě jsem měla na Fidlovačce dělat moc krásnou roli a pan režisér Vědělek mi nabídl roli jinou. Mně se ten scénář velmi líbil a řekla jsem teda, že svému tehdejšímu řediteli, že bych ráda dělala ten film a že tedy nebudu zkoušet od září v divadle. On se trošku na mě namích, ale přesto si myslím, že jsem udělala dobře a ta role potom mě vynesla do konce Českého lva. Mluvíte o Vilmě z Žen v pokušení, ano, předpokládám. Ano, to bylo ono. Já jsem si ji teď zrovna pustila, připomněla a musím se vás zeptat, jestli pro vás byla čirou radostí výhradně, anebo jestli tam byly i okamžiky jistého sebezapření, protože přiznávám, že z vašich krásných kultivovaných úst mi některé výrazy připadaly takové překvapivé a i ta mužůchtivost mi k té vaší bytosti, tak jak ji vnímám, jak ji znám, prostě nevždy přiléhala. Tak jsem si říkala, ano, bezva, ale velký protiúkol a možná právě jisté sebezapření. Ne, sebezapření v žádném případě, protože Jirka, když jsem se zarazila nad jedním slovem, které jsme tak zvažovali, které bych měla říct, týkalo se to jednoho ženského orgánu, tak on říkal, právě ty to můžeš říct, protože od tebe by to nikdo nečekal, takže to bude šokující. Ano, tak, bylo. Takže on si mě proto vybral, víte? On říkal, že prostě takhle působím na diváky tak jako kultivovaně a říkal, právě toto od tebe chci. Které dovednosti, jež jste se kvůli filmování musela naučit, vás samotnou ohromily, že jste je zvládla? Byly takové? Určitě teda, když se zmíním o té Alžbětě, tak tam jste se musela naučit třeba šít nebo dělat s těmi ortopedickými, chirurgickými nástroji. Možná byly jiné další dovednosti, kdy jste sama sebe překvapovala? No tak to, co jste vyjmenovala, tak to bylo zásadní třeba pro tu Alžbětu, protože my jsme se museli opravdu naučit pracovat s těmi jehlami zahnutými a tak dále. A chirurgický uzel umím dodnes. Tak je vám k něčemu? Je. Zavazuju tak dětem tkaničky. Chirurgickým uzlem. Prostě vždycky to vemu do těch dvou prstů, ukazovák, prostředník a tak to zavazuju. Pořád to umím. Tak já bych potom po natáčení pořádala. Já vám to předvedu. Děkuju. Tolik tedy k dovednostem a já se teď zeptám raději na city. Co pro vás bylo citově náročnější? Zmínili jsme Vilmu, ta v závěru umírá na rakovinu. Tahle situace, anebo když stejná choroba postihne vaši filmovou dceru v tátově volze? No, ta Vilma sice jako na závěr umírá, ale autor Jirka Vejdělek to napsal tak, že ona tam má na konci humornou scénu s tou dcerou. Jak si povídají, ona už vlastně v rakvi, prostě on napsal, jak by to vypadalo, kdyby ještě Vilma otevřela oči a mrkla na ní. A ještě tak tu svoji profesi hereckou, že jí bere světlo trošku tam dotáhla do konce. Takže tam vlastně
to bylo s humorem ukončeno. To je geniální scéna, mimochodem. Já jsem opravdu v té rakvě ležela, byla jsem v tom strašnickém krematoriu, bylo to krutý. Hmm. Ale všichni se mi ptali, jaký to je pocit. Já jsem říkala, no, tlačí to ta rakev, ale vás už nebude, až to bude opravdu. Ale ohromně vám to tam sluší. No a víte, co bylo největší legrace, že tam jako tu rakví se posouvalo a v těch strašnicích to dělal člověk, který se jmenuje opravdu Anděl. On má příjmení Anděl. Já jsem říkala, mě veze do nebe Anděl. Tak. Když to tady ta Táňa Vilhelmová, tam je to asi ano, hodně nablízko. Tam to bylo krutý, protože tam jsme měli dokonce takové porady s panem primářem onkologie, kam můžeme zajít a co ta nemoc obnáší, nebo v jakém stádiu se může říct, že je zastavená nebo že je vyléčena, abychom tam nedělali nějaké paseky v tom. Tak když jsme si měli tu zkoušku, tak jsme z té zkoušky šli úplně hotový, spocený, co jsme se dověděli, kolik mladých žen jako tím je zasaženo a jak se to těžko prostě léčí a něco se vyléčit nedá a zrovna on měl po takovém velmi tragickém tam úmrtí na tom oddělení. Takže to bylo pro mě složitý, že byla mladá ta filmová role a toto jí potkalo. Takže to mě zasahovalo, musím říct, velmi, ačkoliv jsme se to snažili taky s Táňou s humorem překonávat. Ano, té vaší spanilé jízdě se diváci vyjadřují s velkým nadšením a potěšením a zaujetím, tak já vám k tomu velmi gratuluji, protože Tátova Volha evidentně boduje u diváků. Vy často hovoříte o divadelní i filmové rodině. Rodina, to je silné slovo. Můžete těm nevěřícím Tomášům, kteří si říkají, jestli zatím přece jenom nejsou nějaké takové hladivé fráze s prominutím, opravdu nastínit situaci, kdy vám na tom place s těmi lidmi bylo dobře, navzdory všem těm zkazkám o hereckých řevnivostech a napětí. Jak se ta vaše filmová rodina utvářela, vyprofilovala, jak fungovala? No víte, já jsem asi měla velký štěstí, protože já jsem vždycky v tom filmovém štábu padla na... nebo prostě to obsazení kolem mě bylo tak skvělý, že já jsem nikdy neprožila nějaký trauma při natáčení, ať už to byl s panem Rizerem Kachyňou ten Mikuláš, to bylo úžasné, to jsme točili jenom v noci a my jsme bydleli naproti sobě, tak jsme vždycky jezdili po natáčení a ještě jsme si prostě povídali o tom, co jsme natočili, nebo po těch Úhořích taky, tam mě udělali jednu scénku, kterou bych nerada vzpomínala, to mě tak podved trošku s nahotou, ale o to nejde. A teď jsem narazila na toho, nebo on narazil na mě, ten Jirka Vejdělek, takže jsem už dvakrát vstoupila do téže řeky s ním a vždycky mě obklopil tak skvělýma lidma, ať už to byla Lenka Vlasáková, Vojta Dyk, Jirka Macháček v těch ženách, Roman Zach a teď zase znovu, když jsme teda s tou Táňou pracovali, Martin Mišička kolem nás a ty holky, Eva Holubová, co tam byly, Vilma Cibulková, který jsme navštěvili, Hanička Macichová, to byly všechno takové zážitky. S nimi bylo to třeba jen dva dny natáčení, ale vždycky jsme se tak strašně rádi potkali, že já na to vzpomínám zase s takovou radostí a s takovou láskou, že já říkám, to jsou takový světýlka v mým hereckým filmovým životě. No. I pan Fojtík, který vás pozdravuje a ptá se vás na vztah k rodnému Vsetínu. Tak co si nesete z toho rodného Valašska? No, nesu si něco, co v té Hraběnce taky, myslím, zúročuji. Hrdost. Valaši jsou hrozně hrdý národ a já pozdravuju pana Fojtíka, to je malý Fojt, vlastně na Valašsku bylo Fojtství, takže moc zdravím na Valašsko a co ve mě zanechalo, nebo co cítím k rodnému kraji, kdykoliv se tam odstnu a jedu tam třeba do Ostravy hrát a začnou se ty Vsetínské vrchy zvedat, slzy v očích a tlukot srdce. Znám to z rodného Slovácka. A ještě když jsme tady v domovině, tak pozdrav vaší mamince, byl jeden už v úvodu, teď tady v závěru, 96-letá dáma. Co jste po ní zdědila, kromě vitality? No asi lásku k divadlu. Ona byla zapálená ochotnice a hrávala a zpívala dokonce. Takže ona byla za války totálně nasazená a tam z toho stresu si dali dohromady prostě divadlo a tak se tím divadlem léčili. Já to pořád považuji za terapii divadlo. Ta vaše láska k divadlu je nevídaně naplněná, plná kvalit, plná oddanosti, zapálení. Jak to udělat, aby člověk svoji profesi miloval po celý život?
Najít tu správnou, že? To jednak. Já mám to štěstí, že dělám něco, co mě baví a co dělám s radostí. No a každý večer prostě hrát představení, když mluvíte o divadle, jako byste ho hrala poprvé. No dobře, ale jak třeba odložit stesky dne, starosti, bolesti? To umíte? To musíte umět? To nemůžete odložit. To do toho představení promítnete. Vy o tom všem velmi krásně povídáte. Máte taky evidentně dobrou paměť. Píšete si třeba nějaký deník, ten by se přece hodil. Vy jste svého času avizovala, že se jednou dopracujete i ke vzpomínkové knize. Máte nějaké poznámky? Ne, deník si nepíšu, ale hrozně si pamatuju. A to, co jste zmínila, ještě psát nemohu, neboť je to velmi bolestné. Pořád, vzpomínáte ještě ráda, když nebudu hovořit o bolestných kapitolách, nebo možná se jimi také probíráte? No ano, ale zatím je zaháním. Celou dobu tady si mohu vychutnávat váš krásný skrný pohled i zářivý úsměv. Já myslím, že vy jste pro mnohé posluchačky, samozřejmě i posluchače, s tělesněním ženskosti, elegance, krásy. Uměla byste ženám poradit, co dělat pro to, aby dosáhly cíle, po kterém mnohé prahnou, a sice aby byly krásné, šťastné a milované? No, aby byly krásné, tak už v mém věku, nebo ve věku, který já mám, něco pro sebe dělali, aby o sebe pečovali. To je jedna věc. Aby byly šťastné, aby to štěstí kolem sebe rozdávali, a aby byly milované, tak musí velice milovat. Říká Eliška Balcerová, náš dnešní vzácný host, květnová dáma, brzy oslaví narozeniny. Tak já vám k ním přeju všechno nejlepší a ať stále zůstáváte tou krásnou, šťastnou a milovanou. Mějte se hezky. Děkuji. Naschledanou.